Stojíme teď v přírodní památce na Plachtě a koukáme na divoké koně z Exmooru, kteří sem přijeli před 3 lety. A tenkrát jsme přemýšleli, jestli tady vůbec vydrží. Jestli se k ním budou lidé vhodně chovat a jestli je nebudeme muset za pár týdnů odvést. Dopadlo to dobře, protože se lidé chovají k těm koním vzorně, nezaznamenali jsme skoro žádné incidenty za celou tu dobu, co tu jsou. A koním se tady velmi daří, spásají tu vegetaci, dokonce to dospělo do té fáze, že jsme část zvířat už museli odvést, protože tím, jak tady pasou ty agresivní druhy travin, tak je natolik potlačili, že tady zůstávají už jenom drobné malé bylinky a tím pádem ta úživnost té lokality je nižší. A proto část těch zvířat musela odjet do přírodní rezervace Baroch na Pardubicku. Máme na to spoustu kladných reakcí, lidé se tam chodí na ty koně rádi dívat, když je nějaký problém, okamžitě nám volají. Ty koně se postupně přehání po celé Plachtě tak, aby vždycky většina té Plachty zůstala prostupná pro veřejnost, aby ty lidi tam mohli chodit na ta místa, kde třeba ty koně zrovna se nepasou, a myslím, že to funguje dobře. Tak samozřejmě je důležité, aby tady zůstali i nadále, protože pokud by to nepásli, tak zase ty agresivní druhy vegetace tam začnou řádit. Trošku se ukazuje, že nestíhají likvidovat dřeviny, ale ty zase pořešili tanky. Takže kombinace kůň a tank je, zdá se, pro Plachtu ideální. Ta šance, že by se vypustili volně do přírody, tady je minimální. Jediné místo, kde by to v České republice teoreticky šlo, tak jsou Doupovské hory, vojenský prostor, ale tam zatím to nechtí vojáci.